Na základě toho, co jsme si řekli o hydrostatickém tlaku, připomenu, že tento tlak hydrostatický, označovaný jako celkový, bude dán součtem tlaku při hladině, což je tlak atmosférický, plus rho gh. Takže celkový hydrostatický tlak v hloubce h s uvážením ještě tlaku při hladině je dán tímto výrazem. No a na základě tohoto vztahu si všimneme poměru v takzvané U trubici, kterou máte tady na obrázku. Předpokládám, že ta trubice je otevřená s levým a pravým ramenem stejného průřezu a všimněme si, že v této U trubici máme dvě navzájem nemyslitelné kapaliny o různé hustotě. V levém rameni tady vidíme kapalinu značenou červeně s hustotou Rho 2, tady zeleně kapalinu s hustotou Rho 1. Když se podíváme, jak dopadla rovnováha těchto dvou nemyslitelných kapalin, tak asi každý dokáže říct, že hustoty těchto kapalin nejsou stejné a že tato hustota Rho 2 musí být větší než je hustota Rho 1. Proč tomu tak je? Je dáno tím, co jsme si řekli o hydrostatickém tlaku. V dané hloubce je tento hydrostatický tlak stejný, to znamená, na úrovni rozhraní těchto dvou kapalin musí být tlak v levém i v pravém rameni stejný, takže můžeme napsat rovnici, že PA, atmosférický tlak, tady nahoře, plus Rho 2, G krát H2. H2 je vlastně sloupec té červeně vyznačené kapaliny nad společným rozhraním těch dvou kapalin. No a tento tlak se rovná tlaku ve stejné hloubce v pravém rameni, takže zase atmosférický tlak PA plus hustota je Rho 1, G krát H1. No a úpravou tohoto výrazu dostáváme potvrzení předpokladu, že kapalina hustotě Rho 2 bude mít hustotu větší než je kapalina hustotě Rho 1. Takže jak to bude? Po úpravě tlaky se nám ruší, takže zkrátíme G, Rho 2 H2 se rovná Rho 1 H1, takže například Rho 2 je Rho 1 krát H1 lomeno H2. Čili to potvrzujeme, že to Rho 2 je větší než Rho 1, protože H1 je větší než je H2. U takového příkladu bychom mohli se zabývat otázkou, jaký je tlak tady na dnu, nebo při dnu tady této útrubice. Jak by se dostali vlastně k tomuto tlaku? Můžeme si vybrat, zda se k tomuto místu dostaneme z levého nebo z pravého ramene, takže ten výsledný tlak tady, když uvážíme ještě tuto výšku H, tak budeme psát, třeba z poměru pro levé rameno, budeme psát, že tento tlak tady se bude rovnat. A bude to PA plus, a chceme se dostat až k tomuto místu, takže budeme psát plus Rho 2 G krát H2 plus, pokračujeme dál, a teď už máme výšku H s kapalinou hustotě Rho 1, takže Rho 1 G krát H. Takže to by byl celkový tlak, můžeme označit jako PC, tady u dna té útrubice, a dostali jsme se k tomuto tlaku z poměru v levé rameni té útrubice. No a to též pro kontrolu bychom mohli udělat pro pravé rameno, takže můžeme napsat, že stejný výraz dostaneme tak, že budeme psát zase PA plus Rho 1 G krát H1 plus Rho 1 G krát H a to se rovná PC. Takže toto je tedy výsledný tlak, který jsme dostali tady v tomto místě. To znamená, když se podíváme na ten obrázek, tak jsme spočítali celkový tlak tady u dna této útrubice a
to z poměru z levé části ramena i z pravého ramene. Tlaky jsme vyjádřili tak, že jsme označili jako PC.